Nacházíme se ve spodní části golf arény Třinec, kde si představíme, jak to tady vypadá. Máme tady recepci, která funguje od 7 od rána do 10 do večera. Z druhé strany tady máme krásný bar, který bude taky otevřený. Je tady driving range, kde se můžete krásně rozehrát na golfové simulátory ve spolupráci s Trackman systémem, který je ojedinělý v České republice. Samozřejmě není jediný, ale máme jich tady 5 plnohodnotných. To znamená, že na každého z vás se dostane a můžete si užít svůj trénink. Pojďme se rovnou přesunout na hlavní aspekty tohoto přístroje, a to je analýza golfového švihu a hra na hřišti. Nachází se zde vysokorychlostní kamery, které slouží pro analýzu golfového švihu jak pro samotného hráče, tak golfového trenéra, který je s ním. Pro analýzu této golfové rány se dá použít velké množství dat, ale já jsem vám vypíchl opravdu jenom ty nejdůležitější. Zde můžeme vidět, že míček se lehce vychylil vpravo od osy a je to způsobeno tím, že hlava hole byla otevřená, ale s detailnější golfovou analýzou vám určitě pomůže jeden z našich trenérů v golf aréně Třinec.